ti mladí, kteří právě nám začali a nastoupili zde tady na tomto pódiu, aby také oni mohli třeba za těch 50, 60 let strávit krásné odpoledne při poslechu muziky. Zdravíme mladou muziku ze Šardic. Krásně nastrojenou, krásně obchystanou, připravenou v čele s Romanem Kohoutkem. Tak k Romanovi si ještě vrátíme. Většinou bývá na začátku nějaký proslov pana starosty či pana místostarosty. My jsme se dohodli, že vás oblaží slovy až posléze, možná až později. Takže teď už dáme slovo opravdu hudbě a hned se představí mladé zpěvačky. Dnes tady nemají žádného zpěváka. Tak pojďte, děvčátka, já vás hned představím, ať to vezmeme pěkně z kopečka. Emička Civišová, Emi. To je ta nejmenší, nejmladší. Lea Konečná, Leo, vítej, Lenka Švadelková a Jana Jetelinová. Tak to jsou čtyři zpěvačky a hned se pustíme do písničky. Jedné, kterou máte nachystanou a dívám se, že to bude píseň Darmo Samaunko od Antonína Koníčka, Standy Pěnčíka. Tak ještě jednou krásné, příjemné odpoledne. Ale já zvenku se zatancovali, no krásný, vám to teda Emi jde? Jak dlouho se to učila? Nevím. To je automaticky samo, jo? No. S kým jste to zkoušela? S mamkou. Mamka to umí dobře, co? Jo. Si myslí. Mamka chodí taky v kroji? Ne. Ale tobě to moc sluší, je to šikovné. Tak. Jo, chlapci trumpetisti, když odejdou si zahrát solo a pak se tam nemůžou vrátit zpátky, co? To je problém. No, no,
To je ukázka toho, ale začlenili se tam krásně. Jdeme dále. Dlouhou cestu je Valčík a tady bych se zastavil, protože tamhle vzadu u bicích sedí chlapec, vy ho nevidíte, ale když se možná... Jo, on se postavil, neklečíš. Stojí, je to dobrý. Zdeněk Mikel, autor následující písničky a nejenom této, samozřejmě jich napsal daleko víc. Jsi v pohodě? Dobrý? Já myslím, že jo. Ještě odpočíváte se, ještě těšíte, až půjdete do školy, tak máte plno energie. Zdeněk Mikel, děkujeme Zdeňku za písničku a přejeme další taky autorovi, skladateli, zaplať pánu, že jsou takový mladí. On mu, to by ještě ani není 30, myslím, že? Že není, ne? Příští rok? No za rok 30, no tak to je mladý autor, to je mladý skladatel. 10. června měl 30, to je všechno nejlepší. Nevypadá, nevypadá, vypadá na 15. Moravské buky, to je další skladba Miloše Procházky, na kterou se těšíme, protože já už jsem to slyšel podání tady těchto mladých muzikantů a vím, že prostě, jak se řekne buky, tak hned chytají trošičku jinou energii i klarinetisky. Že? Ty jsi nějaká smutná, nebo se mi to zdá? Co, zklamal tě, nebo co? Tak nám zahrajte. Tak se
kapelce. Roman Koutek, kapelník. A soliste. Markéta Miklíková. A Petr Krufík mladší. Jsi vůbec nečekal, že tam dolů sejdeš, Markétko? To taky nečekala. Taky jsi to nečekala? Byla to inspirace, momentální nápad, energie? Pokyny. Pokyny, tak to je krásný, že posloucháš pokyny pana dirigenta. To si musíš vážit, Romane, tady tohoto. Dokud tě poslouchají. To není jak doma, co? No, pojďme dále. Planý slib, to je taková krásná polka, napsala ji Lucie Maršálková s Petrem Studeninčem a Martinem Valentem. Z okolností to vím, protože občas ji pouštím. Mají tu písničku nahranou Skaličané speciálně a Lucka se Skaličany taky zpívá. Planý slib, a kdo bude zpívat tady, to je Jana a Lea. Děkujeme Lence, děkujeme Janě. Krásně, jak se těšíte na školní rok? Na rovně. Prozraď, kam chodíš? Na Gimpl, do Kyjova. Kyjova na Gimpla, který ročník bude následovat? Třeťák. Tak to ještě máš do matury. Kam nám zmizela? Po celém? Vždycky vy prcháte, vy máte ještě prázdniny, vy nikam nespěchejte. A ty chodíš kam? Na chemickou do Brna, představte si to, chemička. Co mícháš nejraději? Tě nic jste namíchali? To vždycky takový ti alkoholici, ti mají rádi chemiky. Vždycky něco nám namíchejte. A baví tě to? Krásný. Druhý ročník? Druhý ročník, vidíte, třetí, druhý, nádherný mládí. Tak teď už můžeš utíkat? Protože teď bude následovat, pokud jsem dobře informován, píseň, ve které se nám představí ta nejmladší Emička. Emi?
dítě, to osmileté, teď jde do třetí třídy, to už jsem stačil zjistit. Taky se těšíš, co? No. Samý jedničky má, měla jsi? Fakt? Z ničeho jsi neměla dvojku? Budeš mít? Ne, slovo do pranice. Evička nám hodí píseň, kterou my jsme slýchávali už jako co by. Děti, babičko, nauč mě. Jdeme na to? Krzva by babička naučila Charleston. Umíš ho? Jo. Jo, moc ne. Moc ne? Ale aspoň kruček ukaž nám, nechce. Jak to děláš? Dva. Jo? Nějak tak to máš pravdu, protože já to neumím. To by to padlo. Ty bys to zase zatancovala líp. A či bys chtěla být, až budeš velká? To ještě nevím. Vůbec ani tě nenapadlo nic, nějaká blbost, co bys chtěla dělat? Veterinářka. Máš ráda zvířátka? Jo. Který nejvíc? Králíky. Králíky? Kolik jich máte? Dva. Chodíš na trávu? Jo. Kam? K nám na kůži. Tak? Vy tam nemáte beton, vy tam máte trávu? Máme tam aj beton. Aha, výborně. Vidíš, tak už víme, co všechno máte na dvorku. Dva králíky, beton, trávu. Emička, děkujeme. Děkujeme, Emi. Tady ještě budeš, nebo budeš zpívat ještě teďka? Zalíbili? Za chvílu? Tak klidně tady můžeš být.
Lenka a Jana. Členičky jsem se ještě neptal. Ty vlastně děláš co? Stavařím. Další technička, to je neuvěřitelné. Třetí ročník, druhý? Třetí. A pak chceš jít na výšku, na stavárnu? Nebo na architekturu? Nevíš, to si ještě rozmýšlíš, to uvidíš. Vidíte, technicky založená děvčata. Vy nám začínáte vládnout. Chlapi na to nemají, tak to musí převzít ženské. Jani, ty tady teď chvíli zůstaneš ještě, že? Protože budete zpívat s Leou jednu krásnou písničku, Odjelně odjel, kterou napsali Jožulka Uher a upravil Jaroslav Janota. V pohodě, před námi je závěrečná směs, se kterou se rozloučí tady mladá muzika ze Šarnic a jenom tady na adresu Romana Kohoutka musím dodat, my se setkáváme už po několikáté, protože jezdím asi takových 18 let uvádět do Vysokého Mýta na festival mladých dechových orchestrů a tady právě mladá muzika ze Šarnic, už tam taky nějaký ten pátek jezdívá a musím říct po čtvrté, čtyřikrát se tam byli, čtyřikrát vyhráli, představte si, neuvěřitelný, takže to se tak... Nebyla to náhoda, tam ta porota je vždycky z renomovaných muzikantů složená, výborných muzikantů. A navíc získají vždycky téměř cenu diváků, sympatii, takovou sladkou odměnu. Romane, takže za to ti děkujeme, za to, že tu kapelu takhle krásně řídíš, že vychováváš takovéhle nádherné mládí, protože tam je záruka toho, že máme... Měla by být. A jinak doplním ještě jednu informaci. Představte si, že oni mají takové zázemí krásné, že dokonce paní starostka Gáliová, starostka Šarnic, jim dělá takovou manažérku. Takže to mají v jednom spojeno krásně, to zázemí. Tak pozdravujte v Šarnicích a těšíme se na závěrečnou směs. Cože? Řekni to nahlas. V závěrečnou směsí známý písniček o Kyjově, jestli s námi můžete klidně zaspívat. Roman vám to dovolil teď právě. Thank you.
Nepleč, moja milá, holub je na to našu je. Šardice, Roman Koutek, kapelník a hned děvčata pojďte takhle krásně do řady. Hned vám poděkujeme. Emička Cinišová, ta nejmladší, Emi, díky. Lea Konečná, Leo, děkujeme. Lenka Švandelková, díky Lenko. A Jana Jetelinová, taky tobě Jani, děkujeme. A solistu pozor, Markéta Miklíková, Markétko, poklona, díky mnohokrát. A Petr Grufík mladší, taky zamává. Dostanete dárečky, děcka, víno už se vám nese. Vy máte doma dost, protože určitě máte doma sklep, ne? Koštuješ? No, co máš nejradši? Všecko. U vás je to jak? Jeden sklep, to stačí. Koštuješ? Jasně. Vy máte doma sklep? Ne. Tak chodíš na návštěvu někam, ne? Ty jsi ještě mladá. A vy? Máme i vinohrady. A i vinohradu, ukaž ruce. Máte traktor, že? To je jasný. Děkujeme děvčata mnohokrát, krásnou kytičku. Představte si, tady Antoníček Reňák, pan místostarosta, rozdává růže všem ženám, všem dívkám, mladým. Zasluhují si to, protože jsou v převaze ještě tam vzadu, Toníku. Ještě je tam, ano.